Čo sa, lidi? Máme tady další Mystery Box a je to jaký vánoční, protože včera byly Vánoce a Max dostal od Ježíška několik Mystery Boxů. Přesně tak, a víš, kolik jich je? Nepočítal jsem, ale myslím, ještě tam jsou tři. Takže jedna, dva, tři, čtyři. Čtyři. A jeden máme tu, takže jich je kolik? Tři. Pět. To neplatí. Každopádně, co je? Tak tam jsou čtyři a tu máš jeden, ne? Ne, jistě, tam tři. No, to je jedno, já myslím, jo, že je to čtyři. Tak jich máme celkem pět a to je, tímhle začneme a máme jaké Mystery Boxy? Minecraft a Fortnite. Jo, přesně tak. A tady tohle je Minecraft. Tohle je zrovna Minecraft a je to takzvaně bronzový Mystery Box. Potom bude gold a potom bude... No, pak je silver, pak je gold, pak je platinum. A to je pak máme, jo, přesně tak, pak máme jeden teda a Mystery Box. A silver máme dva Mystery Boxy. Jo, silver. Takže bude asi v jednom videu dva. No, uvidíme, jak to ještě natočíme. Ale co se týká toho Mystery Boxu od Minecraftu, tak je ještě jeden a to je Diamond. Jo, ale ten byl hodně drahý, tak jsem vidíš. 2000 a přes. Přesně tak, přes 2000. Jenom jeden. Přesně tak, jenom jeden. A byl hodně velký a budou tam asi takové dobré věci. Nejspíš jo. Každopádně vám ukážeme, co se teda každý den natočíme jedno video a ukážeme vám, co se tam v tom Mystery Boxu vlastně nachází, kolik to vychází a kolik vlastně je celková hodnota a tak dále, jak se to většinou dělá. Takže všechno dneska v tomto Mystery Boxu uvidíte dneska. Přesně tak, dneska jdeme na to. Tak to rozbal, Maxi. Naber, vidíš? A tak to jede. Perfektní. Škubej. Tak, a ještě jsem zapomněl zmínit, sorry, jste netrpěliví všichni, co? Že tohle jsme všechno nakoupili u firmy Fade.cz, nejspíš, píše se to Fade, že? Počkej, podívám se. Jo, Fade.cz a tam jsme všechny Mystery Boxy nakoupili. Vlastně Ježíšek je tam nakoupil, pardon, a dovezili je tady Maxovi. Takže jdeme na to, ukážím na kameru, co tam je, oni to uvidí první. My se nekoukáme. Nekoukejte. Vy to vidíte, tak nám řekněte, co tam je, hala. Slyšíš, že? Teďka se kouknem. Teď se kouknem, ukáž, co tam máme. Ukážím to. Takže tady máme nějaké připínáčky. Super. Potom tady je vak. Minecraft. Minecraftský vak? Tak ho rozdělej, ukáž. Teda, ten je krásný. Na tělo cvik jak vyšity. Super. Nádherný. Takže tady napsal. Eat, sleep, mean, repeat. Nevím. Ale je hezký. Ale je hezký. A ty to přečtete taky. A potom super. Ještě jsou... A ty odznačky, že? Co se týká balení, takové poměrně jednodušší krabička. Když se koukneme na jejich stránky, tak je tam celkem pěknější krabička. Jo, ale nicméně, co bychom chtěli, tenhle Mystery Box vychází na 199 korun, takže se koukneme na tu jeho hodnotu, kolik vlastně stojí normálně. Dohromady to stojí. No, dohromady. S těma dvěma věcma. Ježíši, ty to trošku fail. Spadila mikrofon, nevadí, jdeme na to. Tady aspoň všichni uvidíte, co tu všechno mají. Fortnite hlavně. No právě, ale Fortnite, no my hledáme teďka... Minecraft. No každopádně, vzhledem k tomu, že jsme ho teda nenašli. Super. Tam jsou tři. Super, pěkný. Super. To vidíte. No každopádně. Zase fail. Všechno tu zbouraš. Každopádně budeme vycházet z nejnižší ceny teda, což je 159 korun. Tak. To můžeš vědět. Tady vidím vaky, ne? Za 159 korun. No, ale to je z Fortniteu. Tohle není z Fortniteu, my máme z Minecraftu. To není Minecraft, to je Fortnite v tom. Jo, no tak to bude plus minus stejná cena. Pak jsme tam měli ty odznaky, že? Jo.
Tak nevím, možná ty oznaky tady nemají, nebo to neumíme hledat. To je jedna z věcí. Každopádně jeden odznaček vychází na 35 korun, když se podíváme tady. Takže to máme 35 korun, ale máme 3. 3, takže asi tak. No, radši to spočítám na kalkulaci, 35 krát 3 je 105 korun plus ten vak za 159 je 264 korun. Takže tenhle vlastně mystery box, který nastal 199 korun, tak stojí 264. Normálně vyjde na 264, takže jsme na něm vydělali 65 korun. Super, plus poštovné, takže jsme na nule. Takže uvidíme, co bude v těch dalších mystery boxech. Takže se zase zítra těšíme. Mějte se. Čauko. Čauko.